Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 15.12.2020 a já vás vítám u zpráv. V dnešních zprávách se v první řadě podíváme do Spojených států amerických na to, jak volili volitelé, a ne nic nového pod sluncem, protože podvody jsou standardem morálky. Článek má název A přece jen Biden. Co Trumpovi zabránilo v odvetě? Žádné překvapení ve sboru volitelů, jak se očekávalo, 306 hlasů pro Joe Bidena, Donald Trump jich dostal 232. Demokrat je stále blíž k inauguraci, zatímco možnosti úřadujícího prezidenta zpochybnit výsledky voleb mizí. Co mu zabránilo v tom, aby vyhrál u soudů? O tom se teď právě dozvíte z příspěvku Sputniku. Podtitulek Hvězdná svědkyně. Vím, co jsem to viděla, a podepsala jsem papír, v němž stálo, že když budu lhát, půjdu do vězení, a co vy? Na seznamech zaregistrovaných voličů jsou nesrovnalosti, jde o 100 000 lidí. Vychází z toho, že účast činila 120%. Tuto výpověď o porušeních ve volebních místnostech v Detroitu poskytla Melissa Kejronová, v uvozovkách hvězdná svědkyně Trumpova týmu. Neustále přerušovala senátora, který jí kladl otázky, a osobní advokát Rudyho Giulianiho ji dokonce opravoval. Někteří lidé si pomysleli, že žena s excentrickým účesem a svérázným způsobem řeči byla v náladě. V konečném důsledku se Melissa stala internetovou senzací a postavou parodie v humoristické show Saturday Night Live. Trumpovi stoupenci nemohli dokázat, že pracovníci ve volebních místnostech naskenovali dvakrát v uvozovkách 10 000 volebních lístků a že do střediska, kde se hlasy sčítaly, byly prý v dodávkových vozech dováženy nezákonné hlasovací lístky. Výpovědi hvězdné svědkyně nedodaly důvěry ani zprávy o tom, že byla dříve odsouzena. Novináři zjistili, že Melissa posílala bývalé manželce svého přítele neslušná videa. V průběhu soudního zasedání chtěl Trumpův tým znovu zpochybnit výsledky listopadových voleb. Problémy ale vznikaly pokaždé, když se pokusili předložit soudu důkazy podvodu. Podávat stížnosti regionálním soudům začali představitelé Trumpova volebního štábu hned po volbách. Upozorňovali na podstatné nesrovnalosti. Například v okrese Maricopa v Arizoně si voliči republikáni stěžovali na to, že přístroje na sčítání hlasů vůbec v uvozovkách nepřečetly jejich lístky, protože byly vyplněny propisovacími fixami firmy Sharpie. U soudu ale odporovali svědkové sobě samým. Říkali, že se jejich hlasy ztratily nikoli kvůli fixám. Navíc advokát obžaloby Corey Langhofer prohlásil, že nejde vůbec o podvod, ale spíše o některé případy neumyslných omylů. Na otázku, jestli mu za jeho výpověď zaplatili, jeden volič odpověděl, že to neví. Dosud s ním o tom nikdo nehovořil. Neměl by ale nic proti, kdyby odměna přišla. U soudu v Georgii trval příslušník služby kybernetické bezpečnosti na tom, že počet hlasů, které přístroje spočítali, přesahuje počet zaregistrovaných voličů. Pravda, že nikoli v Georgii, ale v Michiganu. A zatímco na seznamu měst, nichž byla porušení údajně zaznamenána, byly většinou obce státu Minnesota. Pensylvánii, jednom z nejdůležitějších států, v nichž se rozhoduje o výsledku voleb, se prezidentovi právníci dlouho připravovali na soudní proces. Najít adekvátní důkazy ale nedokázali. V některých případech sami advokáti uznávali, že žádné důkazy podvodu prostě neexistují.
Předpokládalo se, že rozhodujícím bude jednání, které inicioval minulý týden stát Texas, stížnost s požadavkem o zrušení výsledků voleb v kolísajících státech, to je Georgii, Michiganu, Pensylvánii a Wisconsinu, byla podána nejvyššímu soudu. Generálního prokurátora Texasu podpořilo 17 států. Stížnost podali právě nejvyššímu soudu, protože ten urovnává spory mezi regiony přímo, bez účasti níže stojících instancí. Podle tohoto schématu se projednávají obyčejně rozpory týkající se hranic nebo rozdělení vodních zdrojů. Tentokrát šlo ale o to, že výsledky voleb neodpovídají ústavě a mají být anulovány. Žádné přesvědčivé důkazy předloženy nebyly, jak se ostatně očekávalo. Nejvyšší soud stížnost zamítl. Nepomohlo ani to, že mezi soudci byli ti, koho jmenoval Trump. Senátor republikán za stát Nebraska Ben Sasse shrnul výsledky takto. Usnesení nejvyššího soudu, v němž zasedají tři Trumpovi stoupenci, je útěchou pro každého Američana, jemuž záleží na plnění zákona. Naposledy nejvyšší soud rozhodl o výsledku voleb v roce 2000. Nebylo tehdy jasné, kdo vyhrál na Floridě, demokrat Albert Gore nebo republikán George Bush mladší. Stát, v němž byl guvernérem, Bushův bratr Jeb, dal přednost republikánovi. Na žádost demokratů byly hlasy přepočítány. Šlo o každý hlasovací lístek, o každou maličkost. Nemohli ale zjistit, kdo vlastně vyhrál, ale nakonec se nejvyšší soud usnesl, že mají být uznány za platné původní výsledky. Prezidentem se stal George Bush i přesto, že dostal méně hlasů voličů. Před letošními volbami se někteří lidé obávali, že se situace zopakuje a že Trumpem jmenovaní konzervativní soudcové prezidentovi pomohou. Úřad v nejvyšším soudu je ale doživotní a proto soudcové nemusí za křeslo děkovat. Finálovým akordem se stalo zasedání sboru volitelů. Hlasovali zástupci každého státu. Jejich počet záleží na počtu obyvatelstva regionu. Čím více voličů, tím více zástupců. Třeba na hustě osídlené Kalifornii a Floridě se hlasování účastní 55 a 38 volitelů a za severní a jižní Dakotu po třech. K vítězství stačí 270 hlasů. Kritici volebního systému poukazují na to, že prezidentem se může stát kandidát, který dostane méně hlasů obyčejných Američanů. Zastánci systému na to odpovídají, že i státy s malým počtem obyvatel mají zaručený vliv na výsledek voleb. Tentokrát bylo všechno předvídatelné. Zemi platí zásada, vítěz dostává všechno. Jinými slovy, vítěz v každém státě dostává hlasy všech tamních volitelů, ať už se jim to líbí nebo ne. V dějinách Spojených států byly případy, kdy volitelé hlasovali proti vůli většiny voličů. Naposledy k tomu došlo v roce 2016. Pět demokratů a dva republikáni hlasovali jinak, než se od nich očekávalo. Ve skutečnosti je ústava k ničemu nezavazuje. V některých státech ale mohou být za tuto svévolnost pokutováni nebo dokonce i vězněni. 6. ledna projednají obě komory kongresu výsledky hlasování volitelů a teprve poté prohlásí definitivní vítězství Joe Bidena. Už 3. ledna však bude složení kongresu obnoveno. Teoreticky ještě mohou kongresmeni Trumpovu porážku neuznat a to už je snad poslední šance úřadujícího prezidenta. A ještě tady máme reakci Donalda Trumpa na minulý článek, na předcházející článek. Jak tedy prezident Donald Trump zareagoval? Současný prezident USA, republikán Donald Trump, odmítl uznat výsledky prezidentských voleb, podle nichž zvítězil demokrat Joe Biden. Uvádí to televizní společnost CNN. Podle údajů zdroje Trump nehodlá přiznat porážku ani poté, co členové sboru volitelů potvrdili výsledky hlasování v zemi. Přitom, jak uvádí CNN, Trump v osobních rozhovorech se svými spolupracovníky naznačil, že navzdory pokusům zpochybnit výsledky voleb nezůstane v čele americké administrativy na druhé funkční období. Samotný Trump však dosud na výsledky voleb veřejně nereagoval. Jeho tisková tajemnice
Kayleigh McEnerová rovněž nehovořila s novináři o reakci současného prezidenta. Zvolený prezident USA Joseph Biden již dříve prohlásil, že Trumpův štáb učinil desítky a desítky pokusů zpochybnit výsledky voleb v právní oblasti. Podle něj byly tyto pokusy neúspěšné a skutečně se vyčerpaly. Demokratický kandidát Joe Biden získal 306 hlasů volitelů, jak už jsme říkali. Takže bohužel situace je tam taková, že Joe Biden má nakročeno na inauguraci. V další části zpráv se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové, která je z pondělí 14.12.2020 z nočních hodin. Ukrajinští horníci hrozí rozsáhlou stávkou a blokováním silnic kvůli dlužným mzdám, požadují nalezení východiska z kritické situace. V New Yorku neznámý pachatel zahájil střelbu u kostela. K incidentu došlo poblíž katedrály svatého Jana v Harlemu po adventní bohoslužbě. Tajné služby Ruska údajně uskutečnily vážný útok na ministerstva a úřady USA. Útok byl natolik vážný, že vedl k zasedání Rady pro národní bezpečnost v Bílém domě. V Rusku budou instalovány radiolokační stanice dosahující za horizont. Probíhají vědecké výzkumy možnosti odhalování vzdušných objektů v arktické zóně. Americké noviny uzavírají své redakční kanceláře po celém území USA. Už desítky titulů jsou nuceny zavřít své redakce. Vzpoury v Německu, lidé se perou s policií i mezi sebou kvůli všeobecnému lockdownu. Karanténní opatření vyvolávají mezi občany značnou nespokojenost. Poručíme větru, dešti. Deště a sněžení na příkaz strany. Čína má v úmyslu ovládnout počasí už v roce 2025 a za 12 let už Čína plánuje aktivní kontrolu klimatu. Ze Saakašviliho se stane dobrý Kyrgyz. Po Gruzii a Ukrajině se věrný sluha USA zaměřil na Biškek. Putin ukončí hegemonii západních IT gigantů. Vladimír Solovjov podpořil Putinovo prohlášení týkající se tlaku na ruská média ze strany západních IT gigantů. V Evropě byl v uvozovkách odtajněn plán Ruské federace poskytnout azyl Trumpovi. Jede stavět mrakodrap. Na stránkách německého listu Frankfurter Rundschau vyšel šílený článek dokládající pokřivené vnímání Ruska v Německu a strach z něho. Západ našel novou v vozovkách šílenou ruskou stopu v případu údajné otravy Navalného. Prý se ho podezřelí pracovníci orgánů státní bezpečnosti snažili zavraždit hned dvakrát. Druhou dávkou jedu, než se ho podařilo dostat do bezpečí v Berlíně. Ceny základních potravin mohou být zmrazeny. Včera prezident Putin tvrdě zkritizoval vládu za to, že neuhlídala ceny potravin. Na Ukrajině bylo od začátku epidemie hlášeno už 900 000 případů koronaviru. Neustále se odkládá zavedení přísných opatření. V České republice je v přepočtu na počet obyvatel, jak případů nákazy celkem, tak i v úmrtí v souvislosti s koronavirem 2,5x více.
Proč Boeing MH17 padal celých 10 sekund, Američan nalezl záhadná fakta v katastrofě nad Donbasem. Stále více expertů se začíná shodovat v názoru, že západní elita a její ukrajinské loutky katastrofu malajského Boeingu pečlivě připravili. Ani jeden ruský region se nenachází v uvozovkách v těžké zóně. Byla zveřejněna COVID mapa Ruska. Dá se z ní vyčíst, kde lze po vakcinaci očekávat úbytek nemocnosti. Šok a prozření Tichanovskaja sdělila, v čem se mýlila na začátku protestů, spoléhala na masivní pomoc Evropy, ale zjistila, že Evropa vlastně nemůže nic dělat. USA se chystají uzavřít dva generální konzuláty v Rusku. Minulý týden Rusko dočasně uzavřelo svůj generální konzulát v New Yorku. Předvečer Vánoc zachvátili západní svět protesty. Končící rok 2020 rozdrtil mnoho tradic a stereotypů a nešetřil ani adventní období. Koronavirus v Rusku, křivky nemocnosti a úmrtnosti na COVID-19 začínají klesat. Zatím není jasné, zdali tato tendence vydrží. Šéf Doněcké republiky. Donbas, to je brestská pevnost ruského světa, která nikdy nebude dobyta. V Doněcké republice začala široká debata o přijetí doktríny Ruský Donbas, která bude určovat státní politiku. V Itálii se tvoří kilometrové fronty na bezplatné jídlo. Italové v dešti trpělivě čekají na možnost dostat bezplatný chléb v jedné pekárně v Miláně. Kreml změnil taktiku a bude na Ukrajinu tvrdě tlačit. Ukrajinský expert Oleg Žďanov předpovídá vyostření situace na frontách Donbasu. V Británii obchody žádají občany, aby neskupovali toaletní papír a konzervy. Obyvatelé britských ostrovů se bojí, že země definitivně opustí Evropskou unii bez uzavřené smlouvy. Vodopády pomohou obyvatelům Krymu. Krymské vodopády, které v létě vyschly, se díky nedávným dešťům opět naplnily. Azerbajdžánští vojáci byli zatčeni za zesměšňování těl padlých arménských vojáků. Byli zadrženi také vojáci, kteří ničili pomníky na arménských hrobech. Specnaz Ruska a Uzbekistánu rozdrtil ozbrojence, kteří obsadili obec. Byl zveřejněn podrobný popis společného cvičení ruského a uzbeckého specnazu, simulujícího boj proti teroristům pomocí cílené minometné palby. Nejvyšší představitel Doněcké republiky informoval o termínu, kdy bude dodána vakcína proti koronaviru. Mohlo by to být do konce roku. V mnohém spoléháme na Rusko a otázka boje s koronavirovou infekcí není výjimkou. Poslanec ze Zelenského strany Sluha národa Jurij Kamelčuk prohlásil, že nedůvěřuje ani jedné vakcíně na světě, zvláště proti vymyšlené nemoci COVID-19. Kdo to vlastně bude v Hágu souzen? Na Ukrajině bylo rozhodnutí Mezinárodního trestního tribunálu soudit válečné zločiny v Donbasu přijato značením. To ale bylo schlazeno oznámením, že budou prověřovány a souzeny činy obou stran konfliktu. Navíc Rusko neuznává jurisdikci Mezinárodního trestného soudu v Hágu, takže není povinno vydat ke stíhání osoby, o které soud požádá. Na druhou stranu Ukrajina by toto udělat musela.
Jeden z autorů vakcíny Sputnik 5 informoval o případech nákazy u očkovaných. Nejde o nic výjimečného. U očkovaných všechny tyto nákazy proběhly ve velmi lehké formě na rozdíl od osob, které byly v uvozovkách očkovány placebem. Tam byl průběh daleko vážnější. Azerbajdžán a Arménie zahájili výměnu zajatců, informuje o tom státní komise Azerbajdžánu pro záležitosti vojenských zajatců rukojmí a nezvěstných občanů. Ve Velké Británii byl objeven nový druh koronaviru. Britští genetici objevili nový typ koronaviru, který se šíří ještě rychleji než dosud známé typy. Kontrolovali každou maličkost. Bývalý pracovník Rádia Svoboda informoval o tvrdé cenzuře v holdingu. Například v září 2016 si ho pozvali do kanceláře a vynadali mu, že označil členy Al-Kaidy za teroristy, zatímco vedení požadovalo, aby se podobné formulace neobjevovaly. Všechny, kdo bojují proti Asadovi, je nutno nazývat povstalci. Dokonce nebylo možno mluvit o muslimech, šítech, sunitech, jezídech či křesťanech. Všichni museli do jednoho pytle povstalců proti Asadovi a všechny je nekompromisně zabíjejí výhradně ruské bomby, hlavně chemické. USA uvalily na Turecko sankce kvůli nákupu ruských S-400. Washington uvalil sankce na sekretariát obraného průmyslu Turecka a jeho šéfa Ismaila Lemira. Je třeba radikálně posílit bojové možnosti ukrajinské armády. Ukrajina bude vyrábět zahraniční korvety a útočné drony, informuje o tom tisková služba ukrajinského ministerstva obrany. Peklo u americké základny v Sýrii. Ruská armáda obvinila Washington, že záměrně znemožňuje OSN seznámit se se situací v uprchlickém táboře Ed-Tamf. Ruské tajné služby údajně zaútočily na Ministerstvo národní bezpečnosti USA. Ministerstvo vnitřní bezpečnosti USA má ohledně kybernetických útoků jasno a už pracuje na odpovědi na tyto hrozby. Americký režisér Oliver Stone se nechal očkovat ruskou vakcínou proti koronaviru. Považuje ruskou vakcínu za užitečnou a nechápe, proč ji na západě ignorují. Turecko má v úmyslu oznámit zahájení vlastního kosmického programu. Erdogan prohlásil, že jeho země v nejbližších týdnech zveřejní svůj vlastní kosmický program. Ukrajinec se sekerou zaútočil na pomník římského papeže. Místní média upřesňují, že obyvatel západu ukrajinského městečka Drogobyč po domácku vyrobenou sekerou usekl z pomníku prsty. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna. Ze studia Kladno se dnes s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a napříště se s vámi těší Soňa Zikmundová a Martin Dukát.